Takže dobrý den, neboli čus. Takže vás zdravím u svého takového prvního videa. A jak můžete vidět, tak je to hra Mount & Blade, což je docela mrdá hra. Myslím, že je to z roku 2006. Aspoň můj komp to rozjede, takže máme začít novou hru. Už se nám to načítá, spouští se hra. A pokud byste se divili, proč něco nejde moc přečíst, tak je to menší kvalitou nahrávání u mýho kompu. A ten program taky nedokáže moc dobře nahrávat, takže no prostě můj komp dokáže nahrávat jenom na tomhle. Takže dneska bude asi takový čtvrthodinový video. Takže koho pak si vybereme? Vítej poutníku do hry Mount & Blade. Před začátkem hry si musíš vytvořit postavu. Začni tím, že své postavě vybereš pohlaví. No tak co? Muž nebo žena? Otázka, která už tisíce let zaobírá lidi. Dáme si muže. Narodil ses před mnoha lety v dalekých krajích. Tvůj otec byl pičus. Schudlý šlechtic, vysloužilý voják, lovec, kočovník ze stepy, zloděj. Zpět. On byl zpět! Jo, můj otec byl zpět. Ne, byl to lovec. Jsi synem rodiny, která žila osaměle v lesích a na živobytí si vydělávala všelijak. Lovem, dřevorubectvím, výrobou šípů a někdy trochu pytlačení. Pokud bylo opravdu bídně. Zimy bývaly vždy krušné, protože chlad bral životy zvířatům i lidem. Ale vždycky se ti podařilo přežít do jara. Byť spousta tvých bratrů a sester takové štěstí neměla. Sotva se naučil chodit a mluvit. Už si začal poznávat svět, jako jsi byl malý. Pážetem, řemeslníkem, učeníkem, pomocníkem v obchodě, pouličním sirotkem, dítětem stepy. Já bych dal pomocníkem v obchodě. Jako chlapec tě posadil do bohatém po několika letech strávených v obchodě. V obchodech. Jsem byl nějaká kurva v obchodech, byla. Cestováním s karavanami, šikovnej kluk, a učením se obchodním zvyklostem se ti podařilo osvojit si umění nakoupit levně a draze prodat. A ještě zákazníka přesvědčit o tom, že lepší obchod uzavřít ani nemohl. V mládí tě potkala velká změna, jak stal se panošem, trubadurem, studentem, kovářem, pytlákem. A já bych dal asi trubadurem, i když vůbec netuším, co to je, takže jdeme zkusit teda toho trubadura. Ano, i když se ti ten rozdíl zdál velmi náhlý, někde v průběhu tvé cesty tě potkala změna na muže a celý svět kolem tebe je úplně jiný. Rozhodnutí pro tebe nebylo obtížné. Chtěli si se vydat do světa na vlastní pěst. Jen se svým nástrojem přechozeným přes rameno, přehozeným a vlastním hlasem. Omluvte moji četbu, takže já si to chci totiž nejdřív přečíst. A jak tak vidím, tak asi blbě vidím. Bylo to chudobné bytí a když lidé neocenili tvé umění, často ti nezbylo, než jít spát s kručícím žaludkem. Podařilo se ti však přežít jen s pomocí své hudby. Trubadur byl nějaký hudebník. No vidíte, jak jsem neznalý ve 14 letech. Jak roky ubíhaly? Jo, dobrý. Vyrostl z tebe odborník na hudbu pro opilé davy v tavernách. A především díky tomu umíš vymámit z kohokoliv to, co chceš. To se však brzy změnilo, ty se rozhodl postavit se na vlastní nohy a stát se dobrodruhem. K tomuto rozhodnutí tě vedla osobní pomsta, ztráta milovaná, toulavá povaha, nutnost opustit domov, touha po penězích a moci. Toulavá povaha. Nikdo jiný než ty přesně neví, co tě přimělo vzdát se svého starého života a stát se dobrodruhem. Vlastně si ani nevíš, kdy se ti domů... No. Stal se tady dobrodruhem a odjel si do Kalrádia.
Jak chceš nastavit ukládání hry? No samozřejmě, že realisticky bez Aha, tak ne. Bude. Aha. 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 Jasně. Teď si zadej jméno a rozděl v postavě vlastnosti, schopnosti a zbraňové body. Můžeš klikat na různé věci na obrazovce. Dobrý. Takže jak se bude ten náš pičus jmenovat? Jo a jestli to bude nějak oříznutý, tak se taky předem omlouvám, protože už to tak bývá. Protože ten program, jak jsem říkal, je pěkně taky na piču. Ale bohužel. Takže... Tak se bude jmenovat ten pičus po mně. Cannabis. Cannabis. Aha, vy to tam nevidíte? Asi. Tam to ještě docela pičí. Aha, takže tohle už vidíte, snad. Vlastnosti. Síla, pohotovost, inteligence. Zvýšíme si inteligenci, aby jsme nebyli blbí. Jo, dobrý. Takže sílu máme na 8, pohyblivost na 9, charakter na 9. Dobrý. Schopnosti. Železné svaly, mocný útok, silný hod. Štít. Mistr se zbraní dáme. Vězeňský management dáme na 3. A inženýr. Dobrý, teď dovednosti. Lukostřelba 66, tyčové zbraně. Aha, to musíme zvýšit. Potom oboruční zbraně, vrhací zbraně. Dobrý, takže asi jsme hotovi. Takže uděláme věk jako nejmladší, jakože jsme úplný nezralousy. Potom etnikum. Aha, jo. Ještě volet. To je strašný tohle. Šířka obličeje. To je negr. Poměr obličeje. Takhle, nějaký negroušek. Hloubka obličeje. Jo, začíná být docela sexy. Dobrý. Šířka spánku. Cože? Aha, jo. Takhle bude. Tvar obočí. Já nechci vypadat. To je demant. Ne, si. Hloubka obočí. Co to je, ty vole? Dáme náhodně. Ježišmarja. Co to je za krypa? Ty vole, to se podobá nějakému kreténovi. Ty pičo. Jsem nevěděl, že jsou se tady ve hře. To ne. Ježiš. Nějaký Usama Bin Laden. Bin Laden. On žije, Bin Laden. Divnej. Ježišmarda. Co tomu nemůže být ani 18. Už si někoho vyberem. Jo, negra! Takže hotovo. Přijíždíš do Kolorádie. Země se stala útočištěm lapků a řezů. Všechny láka bohatství, moc nebo sláva. Celá radie skrývá mnoha nebezpečí, ale o to větší představuje příležitost nechat minulost za sebou a začít nový život. Pohlédneš na obzor nad vzdáleným cvičištěm a najednou máš pocit, že teprve teď konečně držíš osud ve své vlastní... Takže přestaneme asi číst, protože už mě to přestává bavit a už tady dám jednu postavu skoro 10 minut. Takže cvičiště. Cannabis. Nordové. Takže na cvičiště 7 asi.
nebo ne? Zkusíme to, promluvit s trenérem. Dobrý. Ej! Kurde, na tomto cvičišti se můžeš... Dobrý, teď já vím, jak se hýbat, já už jsem to jednou hrál. Ježiš, co to tam má ten kretén? Ty vole, to máš takhle velký podpaží, nebo co? Nebo nějaký buk asi. Jo, vím, všechno vím. Aha, to je moje bratka. Vlastně bych rád začal s tréninkem. Zápasy za sebou. Odejdem. Já nechci, čau. Ne, tak. Takže. Docela bych chtěl. Khanát Kergit. Tohle Svádia, tohle je... teď už si to moc nepamatuju. Kurňa. Rhodokské, tady jsou Vaježirové, tady jsou Nordové. Já jsem vždycky hrál za Nordy. Tam se mi to u nich nejvíc líbilo. Takže... Tady to vypadá jako utlačovaný národ. Já nechci být ve středu, takže Svádiové určitě nebudem. No, že bychom byli Khanát Kergit. Ne, tam je jeden takový pičus, co chce zabít svého bratra kvůli tomu, že mu sebral království jenom kvůli tomu. Asi půjdem za Rhodokské království. Takže půjdem do Hrad Culmar. Právě si prohlížíš, už nechci číst. Takže teď se zpátky přiblížíme. Ježiš, odkud cestuješ? Nebo že bych byl Vaježir? Ne, tak budem Vaježirové. Nějaký Židové. Takže, jsem zales. Přijet k branám, prohlásit, Aha, jo. Vstoupit do vladařského sálu. Kde je ten pičus? Chci s ním mluvit. Aha, tady není. No, odjíždíme. Takže musíme najít nějakýho lorda, třeba tady bude Jejrebe. Já jsem nikdy neuměl číst tyhle ty názvy, proto jsem si vždycky přidal k Nordům. Tam je to takový nejednodušší. Tam je Verchek a takový to. Já se chci setkat s někým. Tak on tady nikdo není. Poledne. Tak serem na Vaježiry. Přidáme se. Aby jsme nejezdili někam daleko. Jdeme k Nordům, abych mohl něco číst. Jedem k Nordům. Hurá! Kanabis už jedeme. Tady přes kopeček, no. A dneska... piráti do prdele. Kurva, ne, uteč ty, debila. Dobře. Zúčastnit se turnaje, jo. Máme zúčastnit se turnaje? Jo, zúčastníme se turnaje. Kanabis. Vrátit se. Aha, dobrý. Žádáš jedno z vyvolačů jména, či jsou to. No, dobrý. Sadit sám na sebe. 5 denárů. Pokračovat. Bojovat dalším kole. Se to nějak buglo. Kurňa! Co to máme za zbraň? Cípni! Aha. Tady. Jděte do prdele, mám už kousek života. Ne, vy to nevidíte asi. To zkusím nějak do příště spravit. Cípni, to je moje sekírka. Já mám sekírku, ale
Chcípni! Spadnul! Aha, já jsem zelený. Chcípni! Chcípni! Au, nebij mě, chcípni. Jo! Ne, nechte ho bejt. Nechte ho bejt. Nein. Nein. A mě taky nechte. Ne. Už mám sotva půlku života. Chcípni! Ne. Jsi na druhé pozici v turnaji. V příštím kole budou bojovat 2 týmy, každý proti... No jo, no. Takže jak tak vidím, tak pro dnešek je to takovej konec. A dáme teda odstoupit z turnaje, nebo ne? Necháme si to do příštího dílu. Takže já jsem Cannabis, doufám, že se vám tenhle první díl z této hry, neboli moje první video, a tohle byla hra Mount & Blade, dostali jsme se až někam do prdele, k Nordům konkrétně řečeno. A pokud chcete, hoďte tam like a zase u dalšího videa čau.